Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále, vítám vás u dalšího, ne reakčního, ale beznápadovýho, beznápaditýho a prostě divného videa, u dalšího videa, kde si budu říkat, proč já to vůbec dělám, ale vím, co byste měli udělat vy, podle mě byste měli dát like na tohle video a jestli jste tady na tom kanále nový a ještě nemáte, tak dá ten odběr a udělá ten zvoneček, ten škrlink. Jo, aby vám nic neuteklo, protože zvoneček funguje určitě dobře a vůbec se nestává, že upozornění chodí po třech dnech. Ne. Zvoneček funguje, věřte mi. Nefunguje, ale můžete ho dát, uděláme to radost a uděláme to dobrý pocit na srdíčku. Dneska se společně podíváme na takový ty youtuberský kvízy prostě na internetu, naťukal jsem to do Google. Prostě youtuberský kvíz, cvak, enter, první odkaz, dobrý, berem hned, prostě zero effort, prostě nebudu se snažit, já se toho Google prosit nebudu. Vy se teda pohodlně usaďte, vyčulejte si cecíčky a jdem se podívat na nějaký youtuberský kvízy, doufám, že tam budu moc něco na clickbait. Proč si beru sluchátky, to bude bez zvuku? Petře, youtuberský kvíz, sleduješ československou YouTube scénu, věříš si, ukaž, co v tobě je, odpověz nám na naše nelehké otázky. Dokaž si, že jsi mistr. Jaký youtuber preferuje pozadí přírody ve svých videích? Nejfake, Vidril, Gogo nebo Míša? Jakoby... To je pro debily. Vidril samozřejmě. Co charakterizuje Blazera? S tím bydlel vládě. Jakoby. A ten už je dávno dead. Jakže já mám, nevím. Starší zamračený odpuditý. Sákra! No já jsem Blazera nikdy nesledoval, jo, nic proti Pavlovi, ale já jsem v životě neviděl jediný jeho video, já jsem viděl vždycky někde u někoho, takže vůbec netuším. Kterého youtubera vystihuje pojem pay safeguard? Ah! Datel okrádá děti. Datel. Slyším-li jméno Jarda Kovář, měl by se mi vybavit. Starší tvůrce rád natáčí vtipy a reakce, klasický tvůrce rád natáčí gameplay a challenge, velmi mladý tvůrce rád natáčí Minecraft, toto není youtuber. To bylo ještě určitě dělaný před kauzou Jardy Kováře, to byl prostě starý dědula, ale pak to byl, že pojebal jsem zvířátka, nebo jak bych to pojmenoval. YouTuber pocházející z Kanady se jmenuje... Mluví kanadsky ten YouTuber, že Ikaro. Kam jsem to klikl? A proč to znám? Kovyho sekundární YouTube kanál se nazývá... Kovy Plus, Kovy Vlogs, Gameball.cz, Gamepame, ty pičo, Gameball.cz, pracátko Slezina, to si ještě pamatuju. YouTuber s vlastní značkou nepečených chlebů se jmenuje Gogo, Kea, a ty nebo Steak? Jakoby asi si říkáte, Petře, co je to za mrtku, ale já to vím, jo, to je to nejhorší. Já s tím, co dělám, vím prostě o každým, jo, tady není někdo, koho bych neznal, je to Kea. Ten to měl i na startovači. Petr Genius, jsem nejlepší youtuber. Slavný Minecrafták s úžasným survival světem se nazývá Johnny... Johnny Valda, Smusa Pedro, Nejfake. Jakoby... Kdyby to mělo být podle pravdy, tak je vyškrtnu všechny, ale tady z toho to bude Pedro. Ale úžasný survival svět bych tomu asi jako neříkal, tomu, co tam Pedro má, ale dáme Pedro. Jo? Jakoby viděl jsem lidi, co měli lepší survivaly. Třeba Minecraft... Hele, Peťa TV! Se věnuje převážně názorovým videím, gameplayům, denním vlogům, videonávodům, šikana malých dětí tam chybí. Tak to asi není tak starý, když už tam jsem já. Není tam datum, tak dáme názorovým videím, protože hej, Petr je frajer, hej. Kolik má momentálně TV Twix členů, jak to mám, tohle je to, co nevím, a TV Twix dáme 4, 3 jsou tam jenom, jo. Tak ryb. Projekt Motivace jinak provozuje Tomáš Touha, Tomáš Lukáš, Adam Myších, Adam Richter. Jako Touha už to nedělá, já jsem si, Tomáš už nedělá tu svoji motivaci jinak! Ale byl to Tomáš Touha. Jo? Jakoby, fakt je to děsivý. Mladý youtuber pocházející z Ruska se jmenuje Marty Vaďák Koli Hogi. Kde je kurva Koli? Netuším, kde je Koli. Ale já to vadím. Proč to dělám? Slovenský dredatý youtuber si říká. To je fakt pro debily! Fakt pro debily! Krom jednoho, kde jsem trolil, to mám správně. Je to Selasí, žádný Gogo, žádný Explo, žádný Matuš, Selasí to je. Vládě je s námi svými prankoly, gameplay, challengemi, ničím z nabídky. Jako v tuhle chvíli už to není nic z nabídky, ale jsou to prankoly. Ale už to nejsou prankoly, já nevím, kdy jsi dělal naposled. Nejvíc odběratelů mají Gogo, Míša, Viral Brothers, nebo KOVY! Viral Brothers. Viděl jsem Erika teďko, jo? Za to třeba kredit, viděl jsem Erika. Koliho celé jméno zní
Kdo je Koli? Kdo je Koli, kurva? Koli. Kdo je Koli? Koli youtuber. Koli neexistuje. Nevím, Daniel Kolář. Nevím, kdo je Koli do píči. Kdo je Koli? Kdo je z nabídky nejstarší? Miša, Kovy, Jarda Kovář nebo Ikaro? Tyve, Jarine! Jak pokračuje název kanálu? Jmenuji se Martin, Adam, David nebo Pavel. Ty píči, myslím, že bys našel každý. Kovy, jmenuji se Adam, najdeš. Jmenuji se David, najdeš. Jmenuji se Pavel, určitě tam taky někde bude s tím, kolik lidí obšlehlo to jméno, ale je to Martin. YouTuber sledovaný především dívkami. Malými dívkami, jo. Malé dívky, dobré dívky. Pedro, Denis a ty nebo Blazer, tady, brambůrky. YouTuber zabývající se hlavně sketchy. Dominik Port, Jarda Kovář, Metadon nebo Adam Jícha. Metadon se používá při té závislosti na heráku. Já jsem si hrozně nemohl vzpomenout, kde to jméno vzal a pak mi to došlo. Ale bude to Dominik Port. Neviděl jsem nikdy žádný video, ale vím, kdo to je. 17.20? Výborně, českou tu scénu máš v malíčku. Získáváš gold button, nejsi náhodou YouTuber? Styl. A pak tady mám ještě jeden youtuberský quiz, jo. Chceš být jednou youtuberem nebo youtuberku? Chceš být jednou youtuberem nebo youtuberku z portálu RadioJunior.cz, to psala nějaká lopata. Začni tím, že otestuješ své youtuberské znalosti v našem quizu, no tak to je skvělý. Kdo je to youtuber lomeno K? Prodavačka mexických fazolí. Správce nebo správkyně trávníku na golfovém hřišti. Člověk, který nahrává svá videa na kanál YouTube. Jakoby jo, no. Výborný. Co youtuberka nutně potřebuje? Kameru, vidle, dubový stůl. Ani jedno. Stačí ti ty píčo mikrofon a dáme kameru prostě. Protože to vím! Že kamera je jediná věc, kterou já mám, ty vole, jako správný youtuber, jo. Všichni mají ty setupy za ty stovky tisíc a já tady mám ty píčo stůl za 6 kills IKEA. Notebook, starý monitor, starý mikrofon, starou klávesnici, starou myš a ještě starší kameru. Jakoby nepotřebuješ být na budgetu, abys byl dobrý, stačí být prostě jenom dobrý. Mezi nejznámější české youtubery patří Betony, Kovy nebo Topoly. Ty píčo. KOVY! Tve tolikrát. Kovyho v tomhle videu. YouTuber lomeno K je na videích nejčastěji sám sebou, se svou babičkou, s pratetou ze strýcovy strany. Sám nebo sama. Asi on. Ale se svou babičkou videa mají vždycky views. Jakoby, když se koukneš prostě. Marty, babička. Prostě. Babička reaguje na YouTuber. 371 tisíc. Jakoby s babičkou to má větší views, než je tam sám. Názor YouTubera nebo YouTuberky. Nemusí být stejný jako tvůj názor, je to tak v pořádku. Se ti může zdát hloupý a nemusíš s ním souhlasit. Může být odlišný od toho, co si myslíš ty a svůj názor kvůli tomu nemusíš měnit. Jakoby moje slovo je zákon, jo, co já řeknu je kurva svatý. Takže kde je názor, že když to řekne Petr, tak je to prostě pravda. Může být odlišný, ale podle mě by tam mělo být, že co řekne Petr, to je svatý. Jo, co řeknu já? To prostě řeknu já. YouTuberky A Cup of Style jsou 17-letý manželský pár, dvě sestry, dívka a její zpívající pes. Jakoby, já si nikdy nejsem schopný zapomnout, jak se ty dvě holky jmenují. Je to Lucka a ta druhá. Nikola? Možná. Lucka je ta vošklivá, Nikča je ta pěkná, jestli si to nepletu. Já si nejsem jistý. A Cup of Style Lucka. Která z vás je ta hezčí? Ne, tak ty seš ta ošklivá. Ne? Jak mám vidět, která je která? O nás. Která je která? Která je která? Prostě. Která je která? Já to nevím. Tadle je ta pěkná, tadle je ta nepěkná. Jo? Nebo ne nepěkná, ale mě se nepáčí. Mezi témata, o kterých youtubeři a youtuberky často mluví, patří vesmírná tělesa, zahradní nábytek, anebo knihy. Jakoby... Ovšem, tady někdo mluví. Co to je? Zahradní nábytek. Já vám to ukážu. Recenze zahradního nábytku. Říkám vám, něco tady bude. Pohlovací křeslo Futosa. Zahradní lehátko. Jsou tady recenze. Co je to druhý? Vesmírná tělesa. Fakty o vesmírných tělesech. Něco najdu. Vesmírná tělesa.
Bum, něco bude určitě. Nejasně, že tady něco je. Lidi mluví o všem. Jo, a všechno je zajímavější než knížky, ale jsou to knihy, protože těch je tady holádov komunita. Jo, těch book youtuberek, jak oni si říkají. Výborně, 7 ze 7 správně. Výborně, zdá se, že víš u youtuberek hodně a přitom máš svůj názor. A teď si zkus další naše kvízy, ty pičo. Klokaní kvíz, korunovační kvíz, jaký jsi houbař. Já jsem asi našel zlatý důl, ty vole. Já jsem našel zlatý důl. Takže jo, to bude ode mě úplně všechno.